Horizont, středisko volného času Ivančice, se jako každý rok spolupodílí na organizování memoriálu Jaromíra Růžičky, který spolu s autistickým klubem pořádáme dne 3. června. Tento závod se skládá ze 3 disciplín, hod míčkem, skoku do dálky a běhu na 60 metrů. Těšíme se, že hoši i dívky předvedou hodnotné sportovní výkony a celý závod je bude bavit. Na dnešní závody se moc těším, protože ráda skáču a hážu. Hráči a hráčky házenkářského oddílu HK Ivančice všech chlapeckých a dívčích kategorií se zúčastňují memoriálu Jaromíra Růžičky dlouhou řadu let. Letos je ročník opravdu silný a je super, že se ty děti můžou poměřit mezi sebou napříč věkovými kategoriemi, napříč oddíly a napříč školami. A bylo by fajn, aby tenhle ten memoriál dál pokračoval a získával na popularitě. Je to tu super a moc si to tady užívám. Mně se hodně líbí, jsem tady poprvé a je to skvělý. Prostě vidět, že mládež tady má zájem, jo, tady se hýbat a závodit a opravdu výsledky, když vidíme potom, když hodnotíme, jsou každý rok slušné, najdou se tu jedinci, kteří mají dobré předpoklady dále pokračovat v různých sportů.